Michalis Kocifakis, řecký biolog působící v Biologickém centru Akademie věd v Českých Budějovicích. Se svým týmem z Parazitologického ústavu výrazně posunul hranice poznání v oblasti infekčních chorob přenášených klíšťaty. There are some tick species that they are called hard ticks, like the ticks we have in Czech Republic, and they feed on us for up to 1 week. Although they stay attached on our skin, we don't realize the bite. So we leave them feeding for up to 1 week. They get more than 20, 30 times their weight, and still we don't realize it. So I wanted to find out what was the biology behind this phenomenon. Výzkumný tým se zabýval studiem klíšťacích slin a molekul v těchto slinách. Cílem bylo zjistit, jak sliny ovlivňují imunitu hostitele a jak napomáhají přenosu patogenů z klíštěte. Tohle nosátá samice, tady je vidět, jak neuvěřitelně dokáže zvětšit ten svůj objem. To sání samozřejmě trvá poměrně dlouho, 7-10 dní. Výzkum probíhal 3 roky, kdy jsme na začátku toho výzkumu měli vytipované určité proteiny z klíštěcích slin, které by mohly mít vliv právě na tu imunitu nebo přenos patogenů. Ty jsme potom uměle v bakteriích připravili ve velkém množství a ke konci projektu jsme je testovali na imunologických modelech, jestli opravdu teda mají ty účinky, které jsme předpokládali, nebo ne. Základem našeho výzkumu bylo získat sliny z klíštěte. Klíště, které sálo na morčeti nebo na králíkovi, vezmeme, připevníme ho na podložní sklíčko a nasadíme mu kapiláru, do které následně ono vypouští sliny. A předtím ho pokapeme roztokem pilokarpínu, který zapříčiní to, že se zvýší funkce jeho slinných žláz. Kapilára se mu nasadí na ten hypostom, on to je většinou dost špatně. Pak se tam to trošku natlačí, aby to klíště neuteklo. Aby mu to tam drželo, pokud možno celý 2 hodiny, dokud slintá. Sekvence z genomu klíšťace vyhodnocovali ve spolupráci s laboratoří v USA. S německými kolegy zase čeští parazitologové testovali vliv proteinů na imunitní odpověď. Nenasáté klíště, které saje 1 den, klíště, které saje 2 dny, 3 dny, 4 dny, 5 dní, 6 dní, exprimuje jiné proteiny, respektive jiné zástupce z té samé rodiny proteinů. Ty proteiny jsou hodně příbuzný, ale ne každý člen této rodiny se exprimuje nebo je exprimován ve stejnou dobu během toho sání. A na základě tohohle jsme rozvinuli teorii, jako hypotézu, že to může být obdoba vlastně antigenní variability, kterou známe u jiných parazitů. Tímto způsobem je schopný obejít imunitní odpověď, protože imunitní odpověď je závislá na rozpoznávání specifických antigenů, specifických epitopů. A když se tyto epitopy mění často během doby parazitace, tak ten imunitní systém se musí neustále přizpůsobovat novým antigenům, reagovat stále na nové věci, čímž se v podstatě vyčerpá. Projekt byl takovej, že po každém dní sání se některé klíšťata sundaly z toho zvířete a vypitovali se, takže vlastně víme každý den sání, jaký proteiny to klíště zrovna ve které tkání vyrábí. Výzkumný projekt přinesl nový pohled na to, jak jsou regulovány biologické procesy při sání krve klíšťaty a jak dochází k přenosu infekčních chorob. Tyto poznatky jsou důležité nejen z teoretického hlediska, ale především by měly být prakticky využitelné i v medicíně. Tento výzkum může přinést zároveň komplikaci ve smyslu tom, kdybychom chtěli připravovat protiklíšťací vakcínu proti proteinům z klíšťacích slin, protože se ukazuje, že jich je tam mnoho a že jsou stále exprimovány jiné proteiny. Na druhou stranu je to obrovská výhoda, protože klíštěcí slinné žlázy pro nás mohou fungovat jako taková knihovna imunomodulačních molekul. Může to být pro nás zásobárna nových farmakoaktivních látek, které mohou být právě využity v medicínském výzkumu a v medicíně. The long-term goal would be if we can prevent ticks from biting us without killing the whole tick population first. And second, I would like to see some drugs coming from ticks, which looks like a science fiction right now, but I strongly believe that this will happen soon.